Takže zdar lidi, dneska se vrátíme k El Protectoru a konkrétně k vidu a jeho druhé části. Já vám to rovnou pustím, nebudem se zdržovat, přeju hezkou podívanou a zatím čus. To je Mexiko, to jsou naši. Tady se naši dostali do křížku s redneckama. Podle všeho to byla Kellincova banda. Navzájem si vyřadili auto a naše kolegy povraždili. Federáli, hej? Hej, to jsou federáli. Kde je to první? Pacha! Je jasné, že jsme chtěli naše kolegy pomstit. Takže 15 policajtů se vydalo po cestě, kterou jsme my přijeli, a my dvě vozidla jsme se vydali po druhé cestě, aby jsme je skřípli. Ale mě nestřel, vole. Dobrý. Dobrý. Co se stalo? Ty vole, asi jsem dostal. Málo, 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 jeden málo, já jsem asi dostal, kámo. Už je to čistý, nebo co teda? Vy řekli, že jo, ale nevím. Vypadá to, že to je ale, no, já jsem ještě nocej nic. To jsou naši, ale. Jo. Žívej, žívej. To auto bylo živý a on ten grenou pokryl, vole, prostě. No, ale on prostě chtěl uhnout, ale... Drinky. Drinky. Je tady, jaká tady to situace? Nic, vole. S redneckým ramem, vole, který byl mrtvej, najel proti mně, takže já jsem nevole nemohl dál dopředu a pokryl, vole, toho svého živýho. Vlastně by to šlo, já bych potřeboval jednoho redneckého. Vůbec nevím, jestli to, já jsem slyšel rány, jo. Ale já si myslím, že jo, jakože takhle, letělo to naším směrem, nevím, kam to doplachtilo, viděl jsem to. Určitě nějaký dvě, tři sem. Ale já jsem ho zhulil. Jednoho a pak druhýho, když mi ještě můžete. Tak já nevím, vracíme se na základnu. Já tam mám teď těstoviny totiž. Jo. To je důležitější teďka než nějaký hečky, jo. No a teďka nastal čas, aby jsme si kolegy nechali důstojně pohřbít. Tak holka má dvě, jo. Je to pěkný. Okej. Tak tohle máte... to nedáme. Ne, tohle to přijde, jako šatem do té rakve, tak to se mu bude líbit. Tak já jako nevím. A tady ten si myslím, že se ještě trošku třepá, nevím, jestli náhodou. Proberte mu kapsy, jestli náhodou. Ale asi o to přišlo. A tak my tady, abysme neměli ten pohřební problém, tak jako to můžeme vyřešit. Ať to máme oficiálně, tak můžu? Asi je mrtvý, když ta akce nebude cukrat. Je fakt, že to tělo trošku bobtná, že jo, jak... No. Čtyři, co se jim stalo? Pět kusů. Mám. Ale tady to není potřeba. Nebo jak to tady u vás vypadá? Tady zatím v klid největší problém jsou modří. Ano, dobře. To jsem se trošku jedně nesejmou, jo? Nabízeli práci farmáděle, abych tam musel dosypat. Na břicho mu jedej. A drobku zmenším jména. Blíž. Stěna nevydrží. Tam nevydrží. Ty krávo.
Předej, teď! Ale už ho nevyklopím. Rychle Víko! To je tady to trošku. Kolega je za odměnu, to je jedno rukou. Stáhnout. Ale to se tam vleze ještě ten druhej. Jo, ale skoro neopačně. A to už tady bylo. Nějaký proslov, co? Ne. Byl to dobrý kousek. Bylo to těžké. Bylo to těžké. Začíná noc. Začíná noc. Drž hubu. Co s nima? Zkoumají. Necháme je. Vidíš, jak jsou zaklepí a čumějí? Jo, vidím, vidím, vidím. Vůbec nevěděj. Ty vole. Schovej se za stromek na stromek. Jo, jo, myslím, že si nás nevšimli. Začínají se připravovat, začínají klečet, vidíš? Vypneme? Ne, počkej, počkej. Klidu, nemyslím, nesvít na nás, nesvít na nás, my jsme s tebou. Jsou tam zalehlí dva typci. Co jste zač? Jo? Tak stává, to oba dva. Stávejte, dělejte. Ruce nahoru. Pracky nahoru. Osvíte si. Proč pak se tam válíte a... Sad na ně, nejdeme vůbec za nima. Kluci, běžte je stříhnout. Seberte je, jo? Hele, sebrat, prohledat. Tady leželi, jako zkoumali základnu. Zkoumali základnu, seberte je. Já ti dám procházku, proto jsi slehal na zem, viď? No. Že už o vás víme delší dobu, takže víme, jak to bylo. Dělejte komedie, my vás sledujeme delší dobu. Lehli jste si do trávy, aby vás nespozorovali. Sebrat, odvíst! Zkontrolujte trávu pod nima, jestli tam nejsou zbraně. Ty vole, to se berte. Ale hovno si se dově. Auto slyší, jak jede po cestě, jo? Nevidím ve městě zatím žádnou větší skupinu bojovou. Tak budu pracat prdel! Adam, Adam, Filip. Adam, Filip, Adam, žijem. Měli jsme na rohu základny u lesa dva týpky, kteří si zalehli na zem. My jsme donutili si klepnout a zvednout ruce, ale určitě zkoumali základnu. Já Adam, rozumím, no tak ať vole zabásnou a můžeme na 2 hodiny vole zavřít, no, jednoduchý, příjem. Adam, Adam, Filip, směřuju z vězní směrem k vám. Lepe, Filipe, Adam, ale rozumím, no. Čekám, co se bude dít. Pacha, zleva vám jde, hodně zleva.
Furt kontejner, jo, kluky, kontejner furt asi. Já? Furt kontejneru. Těhle dvou jsem si říkal, že to vyřeší věž. Ty pičo. Mám? Tak bohužel věž to nevyřešila a já dopad takhle. Medic! No vy? Kde no, my nejsme policajti. Čau, na jak se máš? Máš zbroják, na ty bušce. Ne, nemůžete trhat pásky, tak to ale mám už pod krkem, takže si můžeme trhat ten? Pásky, jak chcem. Ty tam máš to. Ne. Co nám to říkáš? No, sudej tu pásku. Ne, ale už mě strhli mole moji tu safegunu, tak pochal na to. Jo. Já nechci safegunu, mám tudy brdě, mám potřebujeme blej. To je tohle. Prosím tě, nech ho bejt, vole. Dík. Mám rodinu. Já taky. Tady jsem byl už po smrti, ale ještě jsem natočil, jak zajíždělo OTčko do základny, ale mělo to takovou menší chybičku. Uvidíte sami. Tady. Že situace byla taková, že ho tečko nesmělo dál hrát, protože nemělo terče na věži, který tam mělo mít. Další záběry nemám, pokud chcete vidět odezvu na tenhle útok, to bude v třetím dílu, tak se na to mrkněte.